Vážení přátelé, vítám vás u svého dalšího videa. S vámi Jakub Zíba a dneska vám řeknu, kolik peněz a na co se utratí v Rusku ve Volgogradu za měsíc, jaké jsou životní náklady. Dlouho jsem přemýšlel, jak nejlépe životní náklady srovnat. Srovnat natolik dvě odlišné země, jako je Česko a Rusko, je téměř nereálné. Česko je malinký stát uvnitř EU a Rusko je největší země světa s řadou specifik. Srovnávat to také nejde kvůli západním sankcím. Na Česko žádné sankce uvaleny nebyly a Rusko se nyní nachází pod takovým množstvím sankcí, jako ještě nikdy předtím. Asi bylo možné vycházet z průměrných mest. Ve Volgogradu průměrná mzda činí 52 241 rublů. Takové číslo nám ale nic neřekne. A když jsem hledal konkrétní profese, tak na internetu nejsou uvedené žádné konkrétní platy. Namísto toho, abych srovnával nějaké abstraktní hodnoty, jsem se rozhodl vám povědět o tom, kolik peněz a na co utratím měsíčně ve Volgogradu já. To byly konkrétní případy a konkrétní čísla. A samozřejmě ceny řady položek přiblížím. Každý si to pak může srovnat se svou osobní situací a svým domácím rozpočtem. Kurs rublu a koruny se nyní pohybuje 1 koruna za 3,3 až 3,4 ruble. Vzhledem k rychle měnícímu se kurzu rublu a koruny, nyní v tomto pořadu budu počítat 1 koruna za 3,1 ruble. K dispozici mám měsíční rozpočet 31 000 rublů, což je 10 000 korun. Hned předešlu, že každý měsíc mi peníze zbývají. A nyní přejdeme k samotnému srovnání. Začněme potravinami. Zde jsem se rozhodl srovnat nejlevnější potraviny v ruského obchodu Pěťoročka a českého Albertu. Představme si imaginární nákup těchto druhů potravin. Jablka, pomeranče, banány, rajčata, salátová okurka, mrkev, cibule, česnek, brambory, kuřecí prsní řízky, chléb, vejce, smetanu, láhev vody, jablečný džus, slunečnicový olej, rýži, cukr, čokoládu, alobal a toaletní papír. Ceny za kilogram nebo jinou jednotku nyní uvidíte v tabulce. Video si můžete pozastavit a podrobně se podívat. Tyto ceny jsou aktuální na tento měsíc, na únor 2023. Za všechny tyto produkty bych v Pěťoročce ve Volgogradu zaplatil 639 korun, což činí 1989 rublů. V českém Albertu v Plzni by takový nákup stál 1134 korun. Když mluvíme o jídle, srovnejme například ještě KFC. Nabídka KFC se v Rusku a v Česku liší. V Rusku se prodávají některé druhy burgerů, které v Česku ne, a naopak. Vybral jsem tedy 4 základní jídla, které jsou jak v Česku, tak i v Rusku, a tedy klasický Twister, cheeseburger, hranolky a stripsy. Klasický Twister stojí v Rusku 179 rublů, což je 58 korun. Cheeseburger stojí 94 rublů, přepočtu 30 korun. 3 kusy stripsů stojí 129 rublů, což dělá 42 korun. A hranolky 149 rublů, přepočtu 48 korun. Nyní se podíváme na ceny bydlení, MHD a cenu telefonu. Já si pronajímám byt 1 plus 1, to tady dělá mnoho studentů, z mých kamarádů snad nikdo nebydlí na koleji. A jaké jsou tady náklady? Za leden 2023 jsem zaplatil za elektřinu 307 rublů, což je přibližně 99 korun. Za plyn 70 rublů, což je 22,5 koruny. Za české SIPO, kde se počítá teplo, voda, svoz odpadu a další, jsem dal 2696 rublů, což je 870 korun. Poplatek za televizi a rádio tady není. Za samotný pronájem bytu 1 plus 1 platí měsíčně 9000 rublů, což je přibližně 2900 korun. Celkem za pronájem a energie to tedy tady vychází na 3892 korun měsíčně. Když jsem se díval na nabídky na webu S-Reality, na byty v Plzni, tam za pouhý pronájem bytu 1 plus 1 zaplatíte kolem 10 000 korun měsíčně. Samotná cena bytu 1 plus 1 se tady pohybuje okolo 2 400 000 rublů, což odpovídá 774 200 korun. Byt lze samozřejmě najít i dražší, i levnější, to záleží na části města. Co se týká MHD, tak tady ve Volgogradu je několik tarifů. Pokud platíte hotově, tak lístek stojí 32 rublů, což je v přepočtu asi 10,3 koruny. Pokud platíte platební kartou, pak je lístek za 30 rublů, což je asi 9,7 koruny. A pokud platíte kartou MHD, tak za lístek dáte 24 rublů, což je 7,7 koruny. Pro srovnání s Plzní, v Plzni nepřestupní papírová jízdenka stojí 22 korun a lístek zakoupen uvnitř dopravního prostředku stojí 20 korun. Co se týká mobilních tarifů, tak zde srovnám služby ruského Tele2 a českého T-Mobile. Já tady za 30 GB internetu a 600 minut s dalšími různými výhodami platím 500 rublů měsíčně, což je 161 korun. U T-Mobile takový tarif není, ale pokud však najdeme nejpodobnější, což je zřejmě tarif data 12 GB plus, se 150 minutami a 150 SMS, za něj bychom za měsíc zaplatili 695 korun. Podíváme se ještě na pohonné hmoty. V
Česku se prodává snad jen diesel a Natura 95. V Rusku je k dispozici Natura 92, 95, 100 a diesel. U benzíny Lukoil litru Naturalu 92 stojí okolo 48,8 ruble, což je přepočtu 15,7 koruny. Litr Natural stojí kolem 54,6 rublů, což dělá 17,6 korun. Natural 100 stojí 60 rublů, neboli 19,3 koruny, a diesel se prodává za 58,5 rublů, v přepočtu za 18,8 koruny. To bude pro dnešek vše, každý si může srovnat svou finanční situaci s tou v Rusku. Jak jsem již na začátku svého pořadu říkal, k dispozici mám měsíční rozpočet 31 000 rublů, což je přibližně 10 000 korun. A každý měsíc mi peníze zbývají. Nehledě na neuvěřitelné množství sankcí, které se snaží zničit ruskou ekonomiku, Rusové chodí do obchodu naprosto stejně jako před uvalením sankcí, i přesto, že se ceny za poslední dobu zvýšily. Minulý víkend jsem byl například v obchodní centru Aquarel, který jste mohli vidět v mém posledním videu, a nebylo tam téměř knutí. Bydlení a energie jsou tedy velice dostupné, i obyčejný student si tedy může pronajmout byty 1 plus 1. Většina potravin je místních, nebo si se Bůh ví odkud. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. Taktéž vás budu připojit se k mému telegramovému kanálu, kde si dělím zajímavými a užitečnými informacemi a různými postřehy. Odkaz na telegramový kanál můžete najít pod videem v popisku. V dalším videu pohovořím o hlavních rozdílech v životě Rusů a Čechů a video bude dostupné jak v češtině, tak i v ruštině. Děkuji za shlédnutí a brzy na viděnou.